Slavia Fans TV, první rozhovor všech dob. Slavia Hradec 2-0. Edo, co jsi na to říkal? Nebál se z Hradce naší nemezi, která nás za poslední dva roky připravila o dva tituly? No myslím, že funkcionáři měli už dávno rozhodnout, že nebudou nikdy hrát první a 30. kolo s Hradcem. Ale nakonec to dneska dobře dopadlo, hlavně protože jsme dali gól brzo. Pak se to trochu horšilo, pak jsme měli i trochu obavy, pak jsme dali gól a pak už to bylo úplně strašný. Pak už to bylo ale v klidu celkem, ne? V klidu, ale strašný. Ale já jsem známý tím, že jsem chodil na dřevo. Vojma, takže... gól, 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 Vojma, ty jsi kanonýr, Vojma, gól, gól, gól. Je to výborný, ne? Bylo něco, co tě třeba překvapilo na dnešní sestavě, nebo je tam nějaký hráč, který tě dneska zaujal? No jsem rád, že jsme koupili dobrý hráče, tak. Nebo má, vychovali taky, že jo, Vlček výborný, přihrávka pěkrát, párkrát jiný přihrávky, snažil se chodit i dopředu a Ježíš, jak on se jmenuje, ten... Mojmír. Ne, myslím toho novýho útočníka. Chytil, on je můj, já jsem netušil. Tak ten dal pěkný gól, no, takže... Ale furt potřebujeme někoho, kdo bude schopný hrát ten systém, jako dát gól a vyhrát, když bude někdo betonovat. Jako. Dneska ten Hradec hrál trochu líp než obvykle. Obvykle dělá čistý beton a to nám dělá hrozný potíže. To nám dělalo loni potíže v té konferenční lize. Jako. A když proti nám hraje soupeř, který nechce hrát, tak to většinou vypadá dost špatně poslední léta. Je to pravda, že do toho betonu úplně jako neumíme, budeme se to muset nějak naučit, to bude být schopný otevřít, no. No tak uvidíme, co nám na to večer řekne trenér, jako jak bezpokojený. Hele a předseda Jarda Tvrdík vyhlásil útok při nejhorším na druhý místo a aspoň jednu trofej, přijde ti to jako dostatečný, nebo myslíš, že by se měli cílit rovnou na ten titul? No na co jiného, my musíme cílit jenom na titul, jo. To je alibismus, že mu stačí druhé místo. To budeme hrát potom v nemistrovské části kvalifikace, přestože teda konečně Slávě vybojovala zase 15. místo, takže máme dvě místa jako v kvalifikaci o Ligu mistrů, ale tam bychom neměli moc šancí, jako to by byla velká klika, protože nemistrovská část, začínali bychom od druhého kola, tam jsou mužstva, že bychom se z toho zjochtli. No jasně, no. Takže myslíš, že titul a skupina Evropské ligy je minimum letošní? No tak letošní, teď musíme hlavně postoupit do té Evropské ligy, aby jsme nehráli ten prales. Je to pravda, no, je to docela rozdíl, co mezi Evropskou ligou a Eklem. Bylo to rozdíl, no, bylo to strašný, no. Ale jak jsme byli natěšený, že máme takovou skupinu, takže tady budeme hrát finále, tak jsem tu byl na finále a polejvali mě teda ve Zdeváci pivem, ale výstavně povalejvali slávisti. A nehráli jsme ho, co? Bohužel. No. Zase jsme ho nehráli. To je jasný, no. Tak jo, hele, díky moc, díky za rozhovor. Se divím, díky. Že vyrážíte před děkovačkou, ale už to chápu, jste si tu museli chystat zázemí, vole. Čau, frajere. Děkujem, čau.